Skrývá se v mojí koupelně jakási zlořečená temnota, či snad duch? Ne, abych vám to dokázal, tak si uděláme takový malý pokus. Vezmu tuhle dáleckou očnici a uschovám ji například zde v koupelně na této skřínce. A protože věřím, že jsou mezi vámi lidé, kteří nevěří a budou tvrdit něco ve stylu Marko, v té koupelně je určitě někdo schovaný a až zavřeš ty dveře, tak tam začne hýbat s těma věcma a přemístí tu očnici někam jinam, abychom všichni byli takový wow, a to video bylo víc trendy a virál a bů a nadpřirozené. Ačkoliv to video má spíše dokázat to, že se tam nic neděje, že ta očnice bude na svém místě, a má taky dokázat to, aby se mi lépe spalo s představou, že v mé koupelně nebydlí duch. OK, jak myslíte? Já vám rád takovou koupelnatur udělám, takže, abyste mi teda věřili. Tady je ta očnice. Tady je umyvadlo s výlevkou, nálevkou, nebo jak se té věci nadává. Můžeme zaklepat, ale předpokládám, že tam nikdo nežije. Tady je skřínka, tam asi taky nikdo nežije. Ve škvíře asi taky ne, ačkoliv bratři Japonci a sestry Japonky mají trošku jiné představy o tom, jestli se dá nebo nedá přežívat ve škvírách, takže na to pozor. No, co se týče toalety, tak její naplněnost nebo prázdnost vám snad doufám dokazovat nemusím. Tady je vana, ta je taky prázdná, jak vidíte, tady je pračka, tam taky nikdo nebydlí, halo, Meissnere, halo, ne, nic. A tady poslední roh místnosti, které jste neviděli, tady jsou župany, které nic neskrývají, kbelíky a mezi hřebínky a nůžkami se také nikdo neschovává. Takže, dámy a pánové, můžeme tedy přejít k té... Čekejte, výborně, ano. Ano, je vidět ty dveře? Jo, skvěle. Takže, celé to spočívá v tom, že teďka zaklepeme na ty dveře, protože to z nějakého důvodu přivolává duchy. A pokud tam někdo je, nebo něco, tak ta očnice tam nebude, jo? Tak pojďme na to. Takže. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Tak, výborně. Takže, dámy a pánové, otevřeme. Ha! Očnice je tady. Pokud by někdo namítal, že je ten duch Liliputan a... Ne, to nebyl duch, víte, to byl osvěžovač. Kdyby někdo namítal, že ten duch je Liliputan a že možná nedosáhne tak vysoko, například duch Hobita, nebo já fakt nevím, tak můžeme tu očnici dát sem na umyvadlo. Proč ne? Jo? Tak pojďme. Zaklepeme ještě jednou. Tak. A můžeme zase počítat. Jedna, dva, tři, čtyři... Pět? To je divný to... Já na to kašlu, mami, trochu mi baví! April, listopadu není nic lepšího. Dámy a pánové, jak vidíte, v mojí koupelně se opravdu nic neděje. Pokud nevěříte, tak očnice je na svém místě. Takže v koupelně není žádný duch ani dálek, možná jenom pár kyberlidí. Každopádně, co říct víc na závěr. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pardon, to byl vtípek. To byl April 2 v listopadu, dámy a pánové. Víte proč? Oni už mě totiž dostali dávno. Ne, to byl žert. Nebojte se. Oni už mě dostali dávno. Au. A musí hlasit, co? Pro všechny huviánské milovníky yaoi na tomto kanále.